Już możesz. Обычно видим. Jako akrobaci. Super. Jak ho pořádně fouká. Chirurgická práce, pozor. Všude okolo jsou totiž jedovatý houby. Psychóza, pilota, pozor.
Nechceš si jít k lesu na cestu? Tak pojď, pojď za mnou. Tady. Já se můžu dímat, tyjo. Ti dal Aleš zabrat, viď? Kurva, ten Aleš, ten za to může. Tyjo, ten dneska dostane z prdunk. To už dostal, chudák. Už mu to stačilo dneska, Aleškovi. Tak, to jsem já.